John Paul of the John John Paul of the oh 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 oh. He John John Paul of the John John Paul of the oh oh oh. Come and show Cara John Paul of the John. Come and show Cara John Paul of the John. He had to come out, he had to come out, lost community. Que mandé y a tu quema, y a tu quema, los comiri. Y cada ya ves, y cada ya ves, que mandé. Y chao, chao, palate, chao, chao, palate, oh, oh, oh. Y chao, chao, palate, chao, chao, palate, oh, oh, oh. Cama chucaracha, bala de jao. E a tu queimar, e a tu queimar, los comiri. E cada ya vez, e cada ya vez, que mandé. E a tu queimar, e a tu queimar, los comiri. Thank you.
Zdravím všechny hosty. Tímto bychom chtěli novomanželům popřát všechno nejlepší. Hodně zdraví, štěstí, hodně lásky, ať jim to dlouho vydrží. A hostům bychom chtěli popřát, ať se dobře baví, ať si to tady užijou a minimálně do rána. Tak se mějte. To někdy je automat, někdy, když je světlo, tak nepotřebuje, víš? Aha. Páni na zdravíčko, až jsi slouží to 100 roku. Ano, přesně. Babička má? Přesně, má babičku. Ano, až jsi slouží. Pojď se všechno moje. Až jsi slouží šálí. Ale radši! Hej, hlavně, no, věnuj se trošku ženě, prosím. Protože ty jsi půl práci a nemáš ani čas. Takže to zase tu kdyži u práci. To budu kdyži práci, jo? Я на
Až se napapáš, tak potom. Já? Tak já jsem svatýčan. Dobrou chuť. Dobrá. A jako, mám ti dát já, jako, že jsi to zakysličil, tak? Ne? Tak teda ne. Tady musí to hlavně. To už je, to už je. Už je, už je otožený. No. Tak počkat. To je jako, že... Ne, jako, tak daj mi. Na, ale to by jenom říct a já to hustím. A ty jemu. No, ale mě hustí. Ale jak to hustí, onem. Já příští roky. A ruku chytala, Pepi. Děkuji. Je to tam. Je to tam. Příští rok musíš natáčet mě. Domluveno. Thank you.
hostech, to jsem vám říct, že tam je nachystaný raut. Tak ať si každý vezme, co chce, jak muzikanti, tak hosté a budeme se bavit dál. Jo, díky, díky. To je pro tebe, já nemůžu. Specialita dnešního večera.
manželů. Proto si sedíte každé na svoje místo, prosím vás. Zavolat telefonem a přijde zpátky. Sedíte si každé na svoje místo a bude za vás chodit pan starosta a paní starostová. Jo, a budeme... A teď se ukáže, kdo je na tím lepší. Já dám 10. Tak Pepa Ružičku dávám 10 tisíc. Je vidět, že je to pan podnikatel, no? Takže bacha na to. Maruška jako druhá starostka. Chudobná zebra. A jdeme dál. Tak. A Pepi? 6 000. 6 000. Lukáš. Aha, Lukáš. Tak, na trávě. A teď přijde to na pravá chvíle. Lukášek. Jako brácha. Jako brácha. Přispívá na svatbu, jako dár svému bráchovi. 2000 plus 1000 korun narozeninám. Kolik? 3000. Otečenice. Manžel. Manžel. Pavel. 4000. 4000. Budu. 2, 3, 4, 4500. Sestra od nevěsty. Sestra od nevěsty. Tvoja dcera, no. Jarmi! 4! Jarmila! Dáva 4000! Romaní do... Teta Ilona. Teďka bude... Teta Ilona! Cicobem! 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 Cicobem!
4 tisíce! Dobrý! Takže... Zdenek. Švagr Tomáš. Švagr Tomáš. Švagr od Tomáša. Švagr od Tomáša. Jo? 20 tisíc. Švagr od Tomáša. Někdo na dál 3 tisíc, já nevím, kdo to je. To je švagr od Tomáša. Tak se přihlásí. No, děkuji. Díky. Pětistovky nechce, že?
ukážím, co o nich je. Jo? Je to rodina od bratranca kluci. Jsou to super kluci. Thank you.
Ahoj, Zdeňku. Moc jsem si přál, aby si přijel. A když tady byla slučí, tak ale nevadí. Vím, že to byl, že bys neopustil manželku, děcka, aspoň na ten týden nebo tak, ale to nevadí. Přijde doba, že se vám to podaří a přijedete všetci společně. Moc se na vás těším. Sami jak děda říkal. Jdi s brachu. Dušo, zkus mě to. Bracho, já ti děkuju moc, moc, moc ti děkuju a mám tě rád. Děkuju. Já, když to zjistím, já ti napíšu SMS-ku nebo nic a říkám rád. Mama ti chtěla něco říct, ale pryč. Míško, přijeď, brácho, domů, jsi tam sám dlouho, přijeď dom. Budeš tady, práce tady je, přijeď. Přijeď, chybíš nám tady moc. Všetci, žena tvoja, dětský, dětská, všetci. Přijeďte. Milá, vás dal děla míre. Savorenge me penao, kajande kangiri savao.